Ahoj, tady Meta Pavel. To, co pro vás dneska chci natočit, je ultimátní návod, jak používat NFT burzu OpenSea, největší burzu pro obchodování s NFT, a půjdeme do hloubky, ukážeme si opravdu, co všechno je na ní možné, jak s ní pracovat, pokud chcete efektivně a úspěšně s NFTčky obchodovat. To znamená, pojďme na to. Tohleto je burza OpenSea a projdeme si všechno, co nám tahleta platforma nabízí. Ještě předtím, než začneme, bych vás rád pozval na svůj Twitter na adrese twitter.com/metapavel. Přidejte si mě, dejte mi follow, buďme v kontaktu, dozvíte se o dalších mých videích, dávám tam hodnotný obsah na téma NFTček a metaverzu, můžeme o tom společně diskutovat. To znamená, určitě se přidejte a teďka už pojďme právě na OpenSea. Mimochodem, odkaz na Twitter je v popisku videa. Tak, pojďme na OpenSea, to znamená, tohle je úvodní stránka. Předpokládám, že máte nainstalovanou svoji peněženku MetaMask. Pokud MetaMask nemáte založený a nevíte, jak na to, tak doporučuji toto video, kde najdete ten úplný úvod založení MetaMasku, přihlášení na OpenSea a tak dále. Jmenuje se Jak koupit NFT, návod krok za krokem. Najdete ho na mém kanálu a v momentě, kdy budete mít nainstalovan MetaMask ve svém prohlížeči, tak už můžeme přistoupit k tomuhletomu videu a koukneme se, jak OpenSea používat opravdu do hloubky, protože v tomhletom videu byl popsaný takový základ, prostě jak koupit vaše první NFT. Ale teďka se koukneme do hloubky, jak s NFTčky obchodovat. Takže tohle je úvodní stránka, jasně, přihlásíte se tím, že kliknete tady na profil. Ono se vás to zeptá, přes co se přihlásit. Vy říkáte přes MetaMask. Přihlásí vás to na váš aktuální účet MetaMask. Možná vám tam vyskočí podepsat to přihlášení. Já už jsem byl přihlášen, takže mě to nevyskočilo. Vyskočí vám to podepsat přihlášení a máte účet, který na začátku nemá žádné jméno, nemá žádnou profilovku, nemá žádný náhledový obrázek, což samozřejmě můžete změnit. Tady si můžete samozřejmě zvolit, jak náhledový obrázek, tak nějaký pozadí. Máte tu nastavení. Tak a teď to ode mě bude chtít podepsat MetaMask. Zkontroluju adresu, zkontroluju, že opravdu podepisuju OpenSea, kouknu se, co podepisuju. A můžu podepsat, abych mohl s OpenSea interagovat. A teď už mi to ukázalo nastavení profilu, takže tady si můžu napsat testovací nebo jakýkoliv jméno, který vás napadne. Tak, testovací prej ne. No, to je jedno. Meta Pavel 33 třeba. Můžu si tam napsat nějaký bio. A nebo můžu zůstat anonymně, nemusím dělat nic z toho, jo, to je taky důležitý. A můžu si nastavit e-mailovou adresu, přes kterou to potvrdím a tak dále. E-mailová adresa je vyžadovaná, abych reálně mohl ten profil upravit, takže bych tam nastavil nějaký e-mail a mohl bych tam nastavit i linky na své sociální sítě, pokud bych chtěl, a uložil bych to. Já to teďka dělat nebudu, to znamená, vrátím se na svůj profil a kliknutím. A vidíte, že na svém profilu zároveň mám nějaký NFTčka, který tenhle ten profil vlastní. To znamená, na ty můžu kliknout, přepnout se na ně. A mám možnost je zároveň prodat nebo někomu poslat a tak dále. A pak tu mám záložku, kde jsou moje vytvořené NFTčka, moje oblíbené NFTčka, skrytý NFTčka. Do skrytých NFTček často chodí takzvaný spamovací NFTčka, byť tady v tomhletom případě nejsou spamovací většina z nich, v tomhletom případě většina z nich jsou NFTčka od
MetaKey, protože držím tady tohleto MetaKey, tak mi přišli, ale chodí tam i spamovací NFTčka, který jste se prostě nevyžádali a oni vám přišli prostě jen tak. A pak máte aktivitu, kde najdete historii toho vašeho profilu, máte nabídky, který jste přijali, který jste dali, můžete si zkontrolovat, který NFTčka máte zalistovaný. To znamená, to zhruba najdete na svém profilu. Na ten váš profil může koukat kdokoliv, kdo zná odkaz, nebo zná vaše jméno, nebo zná vaši Ethereovou adresu. A takže záleží na vás, jak ho pojmete, jestli bude anonymní, nebo si ho pojmenujete podle sebe, nebo si tam dáte nějakou přezdívku a budete takzvaně pseudo-anonymní. To už je na vás. Samozřejmě, pokud máte víc sérií NFTček, můžete tu i mezi něma vyhledávat, pak když jich tu máte hodně. Třeba když bych chtěl vidět jenom MetaKey, tak si zaškrtnu MetaKey, vidím jenom MetaKey na tom svém profilu a tak dále. Takže to je první sekce. To je můj profil, kde najdu všechny NFTčka, který vlastně vlastním a můžu je zalistovat na OpenSea. Pokud bych chtěl nějaký NFTčko, který jsem koupil, prodat, tak samozřejmě kliknu na jakýkoliv to NFTčko a jdu na detail toho NFTčka, kde už vidím nějakou jeho historii cenovou, pokud byla, vidím jeho popisek, vidím vlastnosti, který to dan NFTčko má, vidím popis celého toho projektu plus s nějakýma odkazama plus pár technických detailů, jako jsou standardy, adresu kontraktu a tak dál. Tak, plus tady mám možnost samozřejmě prodat na detailu NFTčka, mám tu možnost transfer, to znamená poslat na jinou Ethereovou adresu to NFTčko, a pak tu mám možnost získat prostě odkaz na to. A pak tu mám možnost refresh metadata. Refresh metadata vám pomůže v momentě, kdy si koupíte nějaký nový NFTčko a ještě se nezobrazuje, nebo se nějakým způsobem změnilo a vy chcete, abyste to viděli co nejdřív, tak dáte refresh metadata, ono vám to napíše, že jste zařazeni do řady a pak se vám to může načíst. Tak. To znamená, tohle to je detail NFTčka, dejme tomu, že bych ho chtěl prodat, tak kliknu na sell a tady jsme u toho teda, jak prodat NFTčko. Máte několik možností, buď ho prodat za fixní cenu, třeba za jedno éteru, za jeden éter, můžete si vybrat, nebo respektive aktuálně si nemůžete vybrat, protože to éterový NFTčko, což poznáte tím, že tady máme ten blockchain Ethereum, to znamená, za jeden éter ho chci prodat, anebo to můžu za to buď fixed price, nebo můžu dát timed auction, což znamená, že ho budu prodávat vlastně v aukci. A ta aukce, existují dva typy aukce. Jedna je prodat to nejvyššímu příhozu, to znamená, tady můžu dát nějakou startovací cenu. A dobu té aukce, druhá aukce je takzvaná holandská aukce, to znamená snižující se cena, kde vyberu startovací cenu, čas aukce a konečnou cenu, kam dám třeba 0,1 a ta cena se pak bude od jednoho éteru v průběhu 3 dnů snižovat až k 0,1 éteru a v průběhu to někdo koupí. Takže to jsou možnosti, jak prodávat. Důležitá věc pak je, že máme ten určitý čas, já dám fixed price, to znamená pevnou cenu, určitý čas 7 dnů. Takže dejme tomu, že to jdu prodávat za jeden éter, můžu si vybrat tady dny, můžu si vybrat i klidně hodiny, můžu to prodávat například jenom jednu hodinu, kdybych chtěl. Proč je dobrý prodávat kratší dobu? Můžu dát jeden den třeba. Proč je dobrý prodávat kratší dobu? Jednoduše proto, že zrušení té nabídky, pokud bych ji chtěl zrušit, za to se pak platí gas a když to tam nastavím na tu kratší dobu, tak se zruší automaticky po té době a gas fee za to neplatím. To znamená, takhle chtěl bych prodat tenhle ten míček Australian Open za jedno
Ethereum za jeden Ether, tak dáme complete listings, ono mi to ukáže vlastně potvrzení, podepíšu to, tady to ode mě chce vlastně první gas fee, což je jednorázový gas fee, nebude to po mně chtít gas fee pokaždý, když prodávám NFTčko, ale protože jsem to ještě nedělal, tak to po mně v tuhletu chvíli chce gas fee. A co bych pro vás neudělal, já ho pro vás zaplatím, aby jsme viděli celou tu transakci, takže já to potvrdím a zaplatím těch $98 na gas fee. Tady jsem inicializoval svoji peněženku, to dělám jenom jednou na každém účtu. Teď musím schválit ještě vlastně prodej NFTčka v téhleté sérii. To se taky dělá jenom jednou. Jednou na danou sérii. A já to udělám tady. Je to za $7, tak to už není tak hrozný. Takže to uděláme. Tak. Teďka se to schvaluje a pak už jenom potvrdím ten prodej a tyhle ty poplatky už v budoucnosti platit nebudu u téhle série, takže pak už si můžu obchodovat jen tak. Tak, schválila se transakce a teď už to jenom podepíšu k prodeji. A tak, a mám to podepsan k prodeji a v tuhletu chvíli vidíte, že je to v prodeji, prodej běží 23 hodin, můžu, když bych se přihlásil přes nějaký jiný účet, tak to můžu za to jedno Ethereum koupit, což je fajn. A já se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct, pokud řešíte, jak ušetřit na poplacích, protože vidíte, že jsou velký docela, tak máme taky na tom video, máme na to video právě na mém YouTube kanálu, kde najdete, jak ušetřit na poplatcích při obchodování s NFTčky. Takže určitě mrkněte, je tam pár dobrých tipů, který vám můžou ušetřit hodně, hodně peněz. A já jdu zpátky na svůj účet. Tady teďka můžu vidět, že je tu price 1 Ethereum, zbývá jeden den, to znamená, vidím, že tohleto NFTčko mám zalistovan, že je v prodeji. Pojďme se kouknout na celou tu kolekci. Tady máme detail NFTčka, když tady vždycky kliknu, vidím celou kolekci. Jo? Vidím celou kolekci, konkrétně tady Australian Open Art Balls. Vidím tady to zatržítko, což mi ukazuje, že je to verifikovaná kolekce, to znamená, že to není nějaký podvod. Vidím, že to mají nalinkovan se svým Twitter účtem, což mi může pomoct ověřit si, že opravdu je to ten legitimní projekt, který chci kupovat v momentě, kdybych zvažoval nakupovat, protože na OpenSea je taky spoustu podvodů a můžou být i podvodní kolekce. Můžeme tady použít vyhledávání a schválně se kouknout, jestli je podvodná kolekce na tenhle ten projekt. Jo, tady vidíte třeba AO Art a to není ta oficiální, není to ta s tím zatržítkem. Byť ne vždycky všechny oficiální musí to zatržítko mít, to je docela složitý proces ho získat. Ale například my ve Futureland DAO taky nemáme zatržítko, protože to mají opravdu jenom velikánský mezinárodní kolekce. Tak, což my zatím nejsme. Zatím. Tak, když se koukneme na tady tu falešnou kolekci AO Art, tak možná, že to není falešná kolekce, možná, že je to schoda jmen, protože jsou tu nějaký pejskové a kočičky, nejsou tu taky ty míčky,
Ale představte si, že by tady byly ty míčky, že by skopírovali to umění a pojmenovali se AO Art, tak by tam byla falešná kolekce, která se snaží vystupovat jako ta pravá. Jo? Mohla by vypadat úplně stejně jako tahleta a spoléhala by na to, že někdo možná koupí falešnou. Akorát by možná ty míčky byly levnější v té falešn. Takže dávejte pozor na to, co kupujete. Nejlepší je opravdu vždycky si najít oficiální web nebo Twitter nebo Discord projektu a hledat ten oficiální link, který oni mají. Jo, to znamená, tady bychom šli třeba tady bychom se ujistili, že je to opravdu jejich oficiální Twitter, a pokud jo, tak bychom šli tady na jejich Linktree a našli bychom tady on open, AO Art Ball on OpenSea. OK, tak se tam jdu podívat a teď si můžu být jistý, že jsem na oficiální kolekci. Tak, pojďme se kouknout, jak vypadá ta stránka kolekce a co tady vidíme. Vidíme položky, kolik je celkově položek v kolekci, vidíme, kolik je celkově majitelů, to znamená držitelů těch NFTček, vidíme floor price, což znamená cena, aktuální nejnižší cena, za kterou jde ten míček nebo tu položku z té kolekce koupit, a vidíme celkový obrat zobchodovaný v rámci té kolekce, vidíme popis, vidíme odkaz na web, na Discord, na jejich sociální sítě. Určitě doporučuji si vždycky, než něco kupujete, tak si prostudovat web, Discord, Twitter a tak dál. Vidíme jednotlivý ty kolekce, můžeme se na to kouknout, můžeme se podívat a případně si můžeme něco z té kolekce koupit. To znamená, když bychom chtěli nakupovat, tak zase je to, máme dvě možnosti. Buď můžeme dát buy now a koupit si takhle, tady to musím zaškrtnout, koupit si tenhle ten artball za tu cenu, za kterou je nabízený buy now, dal bych confirm checkout, vyskočilo by mě zase samozřejmě potvrzení v Metamasku, za nákup zaplatím gas fee vždycky, takže tady bych viděl, zaplatím $52 gas fee, aktuálně dohromady to bude 291, takže můžu potvrdit a počkat, až se transakce zpracuje, a tím pádem bych vlastnil ten míček, nebo můžu odmítnout. Já v tuhle tu chvíli odmítnu, protože to teďka nechci kupovat. Tak. A druhá varianta, mnohdy úspornější varianta, pokud nečekáte, pokud nespěcháte na to, abyste nakoupili, je dát nabídku. Pokud chcete dát nabídku, můžete to udělat a můžete dát libovolnou částku, libovolnou nabídku. To znamená, já dám make offer. A jediný háček je, že abyste mohli dát nabídku, tak potřebujete takzvaný wrapped Ethereum. To znamená, ne klasický ETH, ale wrapped ETH. Jo? A pokud ho máte, tak napíšete částku, koupíte to. A pokud nemáte wrapped Ethereum, žádný problém, můžete si ho skonvertovat jedna ku jedný na svoje ze svého Etheru, a já vám ukážu, k čemu je to dobrý. Jak to udělat? Tady kliknete na tu peněženku úplně v pravém horním rohu a vidíte, že tady máme 0,31 Etheru. To znamená, já tady kliknu na tady to more a dám si wrap. A tady si dejme tomu, že chci 0,05 chci převíz do wrapped Ethereum. Jo? Takže pojďme to udělat, pojďme to skonvertovat. Tak, skonvertuju to. Samozřejmě to zase budu muset potvrdit, bude mě to stát jednorázově nějaký gas, ale ve výsledku tím gas ušetřím, jak si ukážeme později. Takže já to potvrdím. Tak. Teď počkám, až se mi to zprocesuje.
A mezi tím, proč to dělám? Jednoduše proto, že ten Wrapped Ether následně můžu používat na příhozy. A hnedka si ukážeme, jak to udělat. Pojďme to vyzkoušet. Ono to možná jenom trošku pomalejší. Jo, tady vidím, že mám balance 0,05. Takže já můžu říct, že za 0, můžu dát nabídku třeba 0,04. Jo, nechci to za těch 0,07, ale mohl bych to chtít za 0,04 a moje nabídka bude platit jeden den. Tak, pošlem tuhletu nabídku. Dávám nabídku, zase podepíšu transakci. Tak, zase tenhle ten gas fee je jednorázový a do budoucna nebudu muset za tohleto platit gas fee. A spoustu těch fees na začátku, když prvně používáte OpenSea, jsou jednorázový poplatky, který pak už při další podobné transakci nebudete muset platit. Jo. A tohleto je prostě jeden z nich. To znamená, já zase ten poplatek zaplatím a vím, že to na začátku může být jako dost odstrašující, o to víc, že je tam několik těch jednorázových poplatků. A teď už to jenom podepíšu a do budoucna už to budu jenom takhle podepisovat, když budu dávat příhoz. Tak a teď mi tu napsalo, že moje nabídka byla potvrzená nebo respektive přidaná a tady můžete vidět, že je moje nabídka a majitel tohodle míčku může přijít schválit tý a v momentě, kdy to udělá, tak já nebudu platit gas fee, koupím to za 0,04, i když on to prodává za 0,08, třeba vidí, že se mu to neprodává za tuhletu cenu, chce rychle ty peníze, tak to potvrdí, já mám slevu, já jsem to vlastně koupil s 50% slevou a ještě gas fee platí on, nikoliv já. A teď si všimněte, že celkově máme na tom účtu 0,05 v Wrapped Ethereum, protože to je to, co jsme převedli. A já jsem dal jednu nabídku tady, ale co já můžu udělat? Protože nevím, jestli mi ji potvrdí tenhle ten člověk. Já můžu udělat to, že jdu zpátky na tu kolekci a dám tu stejnou nabídku na další míčky. A já vlastně nic neplatím, já jsem nic nezaplatil, dokud on někdo tu nabídku nepřijme. To znamená, já můžu jít a vidíte, že mám furt ten balance 0,05, a zase tady můžu dát nabídku třeba 0,04 nebo klidně i celých těch 0,05, pokud by se mi tenhle ten minček líbil víc, můžu jí dát klidně zase na jeden den, to je jedno. Potvrdím to znovu a vidíte, že můžu dát další nabídku vlastně s tou stejnou částkou. Takže to je velká výhoda v Wrapped Ethereum, že můžu dávat nabídky, dokud mi to někdo nepotvrdí, dokud to mám na tom účtu. Já se schválně kouknu, jestli už to tady v té peněžence je, už to tu je. Tak vidíte, že ho tu furt mám, těch 0,05. A tady už jsem dal taky nabídku a můžu čekat, jestli majitel toho míčku potvrdí. Můžu se vrátit na kolekci a mohl bych pokračovat, mohl bych dát nabídky například na všechny ty míčky tady za floor price třeba až do 0,9 a čekat, který z těch majitelů mi potvrdí prostě tu výhodnější cenu a navíc mi ušetří gas fee tím, že to potvrdí, tak on to zaplatí, to gas fee, nikoliv já. Tak, já můžu dát tady nabídku ještě na třetí míček za 0,05 a ať to vidíme, že to opravdu je na třech a tím ukončím tady zkoušení dávání offers, ale je to poměrně praktický, když nespěcháte, nezáleží vám na tom, jaký konkrétně NFTčko získáte, nezáleží vám na tom, jestli ho fakt získáte nebo ne, pokud by mi na tom záleželo a chtěl jsem ho hned, klikám buy now, pokud si říkám OK, tak možná to jeden z nich schválí a budu ho mít za super cenu, která vlastně je nedostupná jiným způsobem, tak prostě jednoduše dám offer a možná ušetřím jak na ceně NFTčka, tak i na gas fees. Tak, další věc, pojďme přejít na jinou kolekci. Tady máme tu boční lištu, ale tu si vysvětlíme na nějaký jiný kolekci, ať se tady neunavujeme příliš dlouho s míčkama. Takže pojďme si teďka ukázat jednoduše seznam všech kolekcí. Samozřejmě, máme tu vyhledávání, ve vyhledávání můžeme najít spoustu věcí, včetně třeba našeho Futurelandu,
Takže třeba bychom se mohli kouknout na naše bohy, Gods of the Futureland. Tak, tady můžeme vidět naše bohy. Tady vidíme, že aktuální floor price je 32 etherů. Držitelé bohů se jich nechtějí vzdávat lacino. Ale my se pojďme kouknout tady na důležitou věc. Tady jsou statistiky a jsou tu rankings. A to je hodně zajímavá sekce. Statistiky a rankings nám totiž umožňujou si prohlídnout nejpopulárnější, nejobchodovanější NFTčka za posledních 7 dnů, 30 dnů, všech dob, anebo 24 hodin. Tak, koukneme se na nejpopulárnější NFTčka všech dob. Vidíte, jestli za 24 hodin ten obchodovaný obrat šel dolů nebo nahoru, což jsou ty zelené čísla, jak to měli za posledních 7 dnů, jestli šel obrat dolů nebo nahoru, jaká je aktuální floor price u Bored Ape Yacht Club. Vidíte, že floor price je 98, to znamená nejlevnější znuděná opice stojí 98 etherů, celkově mají 6300 majitelů a je to 10 000 položek. Pojďme se kouknout klidně na tuhletu sérii. A můžeme si ukázat několik věcí. Za první, kromě toho, že máte tady ty položky v té sérii, je to zase stejné, když si na nějakou rozklikneme. Tady můžete vidět, že máme aukce. Jo, vždycky na začátku jsou aukce, pak jsou tam ty buy now, jak to poznám, protože aukce jsou v těch wrapped Ethereum ceny, takže na to vždycky, pokud se nechci zapojovat do aukce, tak to rovnou přeskakuju a koukám rovnou až na ty, které jsou za Ether a můžu tady kliknout klidně na buy now a to mi vyfiltruje jenom ty, které jsou buy now, vidíte, že už tu ty aukce nejsou. Tady mám samozřejmě podle čeho je chci seřadit, to znamená aktuálně mám seřazen podle low to high, to znamená od nejnižší ceny po nejnižší cena 98, ale můžu si je seřadit jinak. Tak, teď jsem klik někam, kam jsem kliknout nechtěl, takže já se vrátím. Tak, můžu si je seřadit i jinak a to například podle nejvyššího posledního prodeje, nebo nejvíc zobrazovaných, nebo nedávno prodaných, nebo naopak nedávno zalistovaných, to znamená nedávno přidaných na OpenSea k prodeji. Koukneme se podle nedávno přidaných na OpenSea k prodeji. Tak, tady ty se přidaly nedávno, to znamená, může tam být třeba nějaká vzácná, která má dobrý jako poměr vzácnosti proti ceně. Můžeme se kouknout na nejdražší prodaný, to bude zajímavý. Nejdražší prodaná, tady vidíme vždycky last, to znamená, za kolik se prodala naposledy. Naposledy se prodá za 420 etherů, tahle ta zlatá opice. Tahle ta duhová se prodala za 289, aktuálně za 500, tahle aktuálně za 690 a tak dále. Takže to jsou nejdražší prodaný opičáci. Tak, seřadíme si to zase od nejlevnějších, to tak většinou jako používáte, když obchodujete. A teď můžeme se ještě kouknout, každá ta opice vypadá jinak. A v těchto těch sériích samozřejmě jsou ty různé prvky a ty určují vzácnost těch opic. To znamená, já, když si nějakou rozkliknu, třeba tuhle, tak tady na profilu té opice vidím v properties ty její jednotlivé prvky. Takže vidíme tady, že má fialový pozadí, že má puffy vest jako oblečení, že má místo očí má coiny, to znamená mince, že má krémovou barvu a tak dál. A já si můžu vyfiltrovat opice, který mají to podobný a kouknout se třeba, kolik stojí tak průměrně opice, který mají místo očí coiny. Jedna věc, jak to můžu udělat, je, že tady na to kliknu a ono mě to tam přesměruje. A teď tu mám všechny, který mají místo očí coiny a vidím, že ty ceny poměrně rychle stoupají, že třeba že pod stovku je jenom jedna jediná a pak už to jde docela rychle nahoru.
A to je jedna možnost, jak se to zobrazit. Když to nechci už filtrovat, tak tady to vypnu. Další možnost je prostě v té levý liště. A teď tady zase můžeme najít na oči. A to je docela zajímavý, protože v té levý liště najednou můžu sledovat všechny ty typy očí, které tam jsou, plus tam mám vždycky, kolik opic jich má, takže tam můžu sledovat tu vzácnost. Jo? To znamená, když se to zaškrtnu, tak mi to tady skočí jako do filtru a vidím všechny, vidíte, že všechny mají stejné oči, takzvaný znuděn board, a vidíte, že 1714 opic má tyhle ty oči a proto ta nejlevnější, nebo ta cena je na 106, 107, 110 a drží se prostě lehce nad stovkou. Když vezmeme nějaký vzácný oči, jo, to znamená, když tady sjedeme a vezmeme třeba laser eyes, tak ty ceny opět z laser eyes budou samozřejmě někde jinde a vidíte, že začíná na 230. Byť tady to je nějaký balíček více NFTček, jo, takže k tomu máte i Mutant Ape Yacht Club, ale začínají prostě nad 200 éthery, protože je to vzácný prvek. A takhle můžete listovat různé opice. Vezměme si, že byste chtěli třeba zlatou opici z laser eyes, takže jde to i kombinovat. Uvidíme, jestli existuje nějaká zlatá z laser eyes. Zaškrtneme to a uvidíme, co nám to nabídne. Existuje jedna. Aktuálně není v prodeji ani, ale posledně se prodá za 740 éterů. To znamená, tohle to je zlatá opice z laser eyes, jedna z nejdražších opic, protože prostě má velmi žádaný a vzácný parametry. Vidíte, že zlatých opic je jenom 46 v celé sérii, a laser eyes je jenom 69, to znamená dohromady je takhle nakombinovaná, třeba jenom jedna unikátní. Tak, to je další věc, kterou jsme si ukázali, jak si filtrovat ty kolekce. Teď vám chci ukázat ještě jiný typ kolekce. Tak. Takhle, když jsem to teďka všechno vyhodil, tak tam mám všechny kolekce na OpenSea. To já se vrátím, to já nechci. Já si chci najít na profil Bored Apes z toho filtrování, takže kliknu tady a tady to dám na Bored Apes. Tak, mám tu zase ten profil těch Bored Ape. Ještě vám chci ukázat aktivitu. To znamená záložka aktivita, jo? Všimněte si, že jsou tu ty záložky, že jedna je prostě ta s nabídkou opic. Tady je aktivita a v aktivitě můžete vidět vlastně poslední prodeje a případně i poslední listings, to znamená poslední přidání na OpenSea a naopak, jaký proběhly prodeje, vidíte, jestli se obchodují často nebo málo často a tak dále. Zároveň tu vidíte historii toho projektu za posledních 90 dnů, nebo si můžete zvolit za posledních 7 dnů, nebo za celou dobu. Tady vidíte, jak opice krásně rostly v průběhu minulého a letošního roku. Zároveň tu vidíte vlastně denní objem obchodů. Samozřejmě čím větší objem, tím lepší, protože tím větší je tam likvidita, tím je pravděpodobnější, že to svoje NFTčko dokážete taky prodat. Takže tady vidíte ty objemy obchodů té konkrétní série, plus tahle ta čára, tak to je průměrná cena, za kterou se ten den obchodovaly ty opice. Jo, to znamená, není to floor price, je to průměrná cena, za kolik se ten den koupila průměrná opice. Takže to je ještě jako docela fajn jednoduchá statistika, kterou najdete tady přímo na OpenSea, pak jsou stránky s pokročilýma statistikama, ale to si nechám na nějaký budoucí video. A pojďme se kouknout, ještě jsem říkal, že existuje druhý typ kolekcí. A to jsou kolekce vlastně s NFTčkama, kde to není 10 000 série s každým jiným NFTčkem, ale kde ty NFTčka vlastně jsou stejný. Takovým příkladem může být třeba MetaKey. Tak, najdu do MetaKey. Tak, dávám pozor, abych přišel na správnou kolekci. Pokud má
za tržítko, pokud je verifikovaná kolekce, můžu si být jistý. Pokud není, tak musím být ještě obezřetnější a opravdu jít na jejich web, na jejich Discord, na jejich Twitter a prokliknout se tam odsud, abych si byl jistý, že jsem na tom správném a že nenaletím nějakému podvodníkovi. Tak, jsme na kolekci do MetaKey a všimněte si, že tahle ta kolekce vypadá jinak. Že vypadá, jako kdyby měla vlastně jenom 4 věci v té kolekci. Je to kolekce, kde jsou sice 4 věci, ale každý té věci je několik kusů. To znamená, můžeme se kouknout tady na klidně na první edici MetaKey, prokliknu si MetaKey Edition 1 a tady to vidím. A vidím, že jich je celkem 500 a že je tady 446 ownerů, to znamená držitelů. Zároveň vidím, jak se vyvíjela cena týhletý kartičky MetaKey, toho klíče, a tady vidím nabídky. Vidím tady všechny nabídky toho klíče. Ty jsou všechny stejné, ty klíče, takhle, akorát jsou tu různé nabídky, já si můžu vybrat, a nemá cenu si vlastně ani vybírat. Tady nahoře se mi vždycky zobrazuje ta nejlevnější, kterou můžu koupit, anebo můžu dát offer, a pokud bych dal offer tady, tak ta nabídka se bude zobrazovat všem 446 držitelům a kdokoliv z nich v momentě, kdy bude chtít prodat, tak ji může schválit. Samozřejmě ty nabídky, tady vidíme, jaký nabídky dali ostatní, to znamená, pokud chci mít reálnou možnost, že ji někdo schválí, potřebuji dát trošku vyšší než ta nejvyšší, která tam aktuálně je. A tolik k týhletý jin podobě kolekce. Jinak se můžu kouknout i kdo vlastní tu kolekci, to se můžu tady projet a zjistit si to. Třeba tam uvidím nějaký zajímavý influencery a tak dál. Tak. To je zhruba představení OpenSea, jak na něm pracovat, prošli jsme si to, myslím, docela důkladně, pak tu máme samozřejmě možnost vytvořit svoje vlastní NFTčka. Tady když je create, můžete vytvořit svoje vlastní NFTčko, můžete prodávat svoje vlastní NFTčko skrze burzu OpenSea. Jak na to, tak o tom zase mám samostatný video na svém YouTube kanálu, který se jmenuje Jak vytvořit NFT, návod krok za krokem. A samozřejmě, pokud vám to dává smysl, dejte určitě odběr mýmu YouTube kanálu, protože tu budou další návodný videa, jak pro začátečníky v NFT světě, tak pro pokročilejší z vás. Zároveň se spojíme opravdu na Twitteru, ať jsme ve spojení, a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Ahoj.